A já jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme po delší době Venmaki obě od Justina, je to nový tvůrce, který se do toho pustil. Já už to mám asi měsíc u sebe a dostala jsem se až teďka k tomu, ale už se na to velice těším, takže doufám, že to vidíš, já ti rozhodně i napíšu, že jsme to točili, protože já jsem si zkoušela jenom první dvě stage, Venda to ještě neviděl, ale je to obří, je to obří, je to obří. Takže jsem těším se na to a doufám, že všechno bude fungovat, teda mělo by, já jsem že bude, ale ve výsledku koukám na to, že to bude v celku jednoduchý, teda myslím, doufám, ale i tak to Venda to nějak rychle a vůbec na mě nečeká, jo? Všiml jste si toho? No tak furt lepší, než abych na tebe furt neustále čekal, ne? A jako jo, ale tak teďka si připadám, jako kdybych tady točila sama. Dobře, většinou to tak bývá, ale to nevadí. Prostě Maki nestíhá dneska, jo? Ne, jako skáču, já se snažím, jo? Zas tak těžký to není, takže jo, Venda si... Vážně, jako vážně ty to takhle ochcáváš, že prostě jdeš? Jo, dobrý. Jo. Vendo, ještě... Jo. Vendo, máš první smrt. Nemám, nikdo nic neviděl. My jsme to viděli, takže máš první smrt, pokud si myslím, jo. Vendo se tady spavnul, takže pohra. Takže... Dobře, tohle celkem vypadá zajímavý oko. Žlutý z červené. Já jsem spíš chtěl říct, že to je nedodělaná pizza. Nedodělaná. Vendo, vážně. Jo, tak sorry, jsem to chtěl zkusit, no. Vendo, očividně dneska je takový líný člověk, který nechce absolutně skákat a nejradši by jenom šel. No proč, tady jsem to chtěla zkusit taky, bohužel. Takže Maki, je to 2-1. 2-1, dneska, že jsme počítali smrti po delší době. My ne. My ne, můžete to počítat, ale samozřejmě Vendo musí hlásit, že umřel, protože co si budeme, já na ní nekoukám furt a nevšímám si toho, jestli... zrovna teďka umřel, anebo taky ne. Já doufám, že si tohleto obíčko zahrajete, budete to mít v popisku videjka, samozřejmě můžete hodit i like a najdete pod videjkem i můj Instagram. Takže 2-2, no, dobře, no. Děkuji. Neříkal jsi, že to nebudeš počítat? Ne, no. Ty jsi chcípla znova. Nevím, o čem to mluvíš. No já viděl, jak se znova spavnula, takže máš svůj... A jako myslíš, že už to je jako 3-2 nebo 4-2? No 3-2. Myslíš? Tak, počkej, takže 4-2. Dobře, takže Makina umřela jako pěkně. Ano, umřela jsem, bohužel dvakrát. Tady to nechám na Vendu, nebudu to. Mě to většinou vždycky strašně dlouho trvá, než potočím tu kameru. Ale to nevadí. Aha, dokonce vidím tam, že už mám... Jo, neříkám, že to je, ježiš, tohle je roztomilý. Ale máme tady otazník, Vendo, čti mě. Jsi šikulka, zvládáš to skvěle jen tak dál. Mám a čtyři smrti, ještě, takže nevím. Ještě, že tlesky tam bylo. Tlesky. Hej, dobrý. Jako musí se nechat, že asi někdo, kdo třeba začíná teprve s Robloxem, někdo se třeba najde, třeba taky ne. Kdyby jo, tak tohle si myslím, že je takový ideální obíčko na, pro začátečníka. Jako jo. Pro začátečníka a zároveň už máme, já teda mám 4 smrti, ale to nevadí, to se občas stává, že vám to prostě ulítne? Asi možná jo. Ulítne? Ulítne. Celkem zajímavý. Mně se líbí ta tvoje velká postava tady, jakože jako v pozadí. Taková tady v pozadí. Taková jako socha, která tě pozoruje. Jo, to je pravda, mám můj teďka jakoby... Starý skin, budu říkat, já si ho pak zase obliknu, ale teďka mám jako letní odhalující skin s tričkem, co nám dělala Iris i vlastně kraťasy jakoby a no, chápete případně, to. Když tak to můžete, jestli si tohoto triku chcete koupit, tak to máte samozřejmě jako v popisu videa, tam máte odkaz, že jo, na skupinu, kde můžete si koupit ty věci, že jo, Maki? A ano, Venda má triko, Vendali, to mě ale nezajímá, jo. Moje triko je s čím. Ty máš triko a zároveň kalhoty ještě. Ano. Kraťasy! Ježišmarja. Kraťasy, no nevadím. Zase jsem umřela. No já jsem umřela, ne? Takže to je 5-3. Jo. Tohle je celkem takový záludný patvar, ale dobrý. A nebo to je 5-4? Jo, já nevím. Hamburger, dali byste si hambáč? Ne. Já taky ne. Ale přemýšlím nad tím, když jsem ho teďka viděla. Že by Venda teďka opět šel? No, tady to riskovat asi nebudu, protože mi přijde, že jsou hrozně jako že trošku to je další. Trošku dál, že? Taky to. No, pak? Dobře, já už myslím, že chci cíplat. Ne, naštěstí jsem tam odskočila, takže úplně v pohodě. No. No, tady rozhodně, tak budem hádat.
Myslím si, že ti to nezabije. Dobrý, nezabije ti to. Jenom ti to zastaví. Tak tohle se mi zatím líbilo nejvíc, protože mě vždycky strašně otravuje to, když umíráte a je toho tam hodně a pak si člověk ani nepamatuje, vlastně který má šel, jestli doprava či doleva, nebo pravou, levou, nebo barevnou, nebarevnou, červenou, modrou, to je jedno. Takže tohle se mi líbilo, tohle provedení. Prej, no vidíš, jde ti to skvěle, už jsi blízko. To je takový pozbuzující. To je celkem dobrý, teda to se mi líbí. Očka byly zajímavý, jsem mám propad. Jo, a jako zajímavý tvar, občas mi přijde, že teďka tady, ne že bychom našli úplně jako nějaký nový tvary, to rozhodně ne, ale třeba teďka tyhle ty očka byly pro mě aspoň teda nový, nebo si neuvědomuju, že bychom něco takového pořádně měli. Teďka jsem se, že Venda umřel, jak byl rychleji, ale to je dobrý. Co si to o mě myslíš, že já bych tak jako stává se. Máme tady... To je koláč. Koláč. Jdeme dál, mě celkem zajímá, co bude tady na té platformě na konci, jestli se jako někam spawnem, nebo jestli tam bude konec, nebo nás to portne na konec, nebo tak něco, chápeme se. To je asi portne takový... tě na tvoji hlavu. Oh, hej, ale tak to by bylo epický, kdyby to bylo zrovna na moji hlavu. Chápeš, že to byla moje hlava a ne tvoje? No, protože mi to je gigantická hlava, tak takhle jsem myslel. No, tak mám velkou hlavu. Ano. Ale jenom Roblox. Ne, jenom Roblox. Trošku mi chybí do pozadí třeba nějaká hudba, ale to vůbec nevadí, víte, jo, budete mít. Jo, hrozný ticho. Hrozný ticho, přesně tak, tady to radši skákat nebudu, radši to vezmu takhle. Takový hrozný ticho a ono jakoby, jak to je poměrně dlouhý, budu říkat, než obvykle, jakože to tak, prostě je to trošku ubíjející. A nemůžu si představit, kdybych tady měla být sama. Tak to je asi jenom pro příště, že... Je! Kolik to je? Nevím. 6-4, prosím. Tady jo, 6-4. OK. Je. Yeah. 5-4. Je, yeah, 7-4. Takže. 7-5. 7-5, ano. Ty jsi neměl na to trefit. Já jsem na to totiž neskočil, víš. Jo, a proč jsi na to neskočil? Já jsem si právě říkal, jako, že co? No, dement, já jsem to chtěl jenom vlézt, že jo. Je, ještě, že tady tohle to tady jako nemizí, nebo takhle, jako, že to nemůžeš propadnout se. No, jako no, jo, no, to bylo se. Taky ústý. Tak a... Ne! Maky. Sorry, moje postava byla nějaká dlouhá. Hele, my jsme jako ve finále, ale tady nic není. Tady něco bude muset být, mi neříkej. No ne, nic tu není, to je jako konec. Fakt, to je konec? O, to je škoda. Hele, nějaký port. No, možná jsme zvyklí už od holek, co vždycky dávají nějaký neviditelný porty. Ale vypadá to, že asi... Tam asi nic ne. Není, asi ne. OK, škoda, že není trošku ten konec nějak jakože udělaný jako fanfáry, když to tak řeknu, jakože to je konec. Jo, zvládlo se to něco zase pozbuzující, protože to by bylo hezký, když jsme tam měli během toho celého obíčka, ale nevadí, třeba do příště. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Mně se to líbilo na to, že to bylo první oby od tebe, Justine, takže po delší době a ano, takže za mě se to líbilo, bylo to jednoduchý, dlouhý, nebylo to prostě jenom 3 stage a čus, ale ten konec by byl hezčí, takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.